Tak Alexandro, pro vás dnes tady vítězný zápas. A co bylo tím klíčem k úspěchu? Myslím, že rozhodně obrana a to, že jsme se teda snažili hrať to, čo jsme si naplánovali a nachystali na tento tým a teda disciplinovaně jsme hrali. A bylo něco, v čem vás vlastně Lovhartice překvapili? Neboli jsme úplně připraveni na heč, ale zareagovali jsme na šťastie a potom jsme si už našli způsob, jako proti tomu útočit. A další zápas, který vás vlastně teďkon čeká? V rámci Cevlu je to proti Grácu 22. na domácej palubovke a dúfame, že teda zvíťazíme a tým by sme si mali zaručiť teda miesto v prvej, no, buď na druhom mieste, ale teda to v Final Four, aby sme sa dostali. Tak děkuji, gratuluji ještě jednou a hodně štěstí. Děkuji velmi pěkně. Tak Mončo, pro vás dnes vlastně prohraný zápas. Co bylo tím největším problémem? Tak problémem asi, jak je vidět ze skóre, byl náš útok, protože pokud dáme 43 bodů za celý zápas, tak asi je dost obtížné někoho porazit. Takže musíme zlepšit útok. Jinak obranu si myslím, že jsme zlepšili proti ostatním zápasům, ale už se nějakou delší dobu trápíme ze střelbou z delší vzdálenosti, takže asi to. A v čem vlastně měli navrch soupeřky? Tak určitě si myslím, že bylo znát, že jsou na tom silově trošku jinak. Takže to nám ukázali na doskoku, jak na útočným, tak na obraným, takže pak měli další šance. No, takže nás přetlačili, no, silově na tom byli líp určitě. A další zápas, který vás teďkon čeká? Teďka nás čeká v ženské basketbalové lize v sobotu asi nejtěžší soupeř, co můžeme mít, a to je USK Praha, takže tam se budeme poprat asi o nějaký přijatelný výsledek, no. Probíhají na USKčko nějaký speciální tréninky nebo přípravy, když je to pro vás nejtěžší soupeř? Vzhledem k tomu, že to je teďka v hodně rychlém sletu a hrajeme vždycky středa, víkend středa, tak teď jsme se soustředili tady na ten zápas, protože tady byla velká šance postoupit na Final Four, takže na USK se budeme připravovat zítra v pátek a uvidíme, jak to dopadne. Tak děkuju, gratuluju a hodně štěstí do dalších zápasů. Děkuju, díky.